Byl národním klenotem, plný elegance a výbuchu smíchu, s hlasitým projevem a maštným tělem, úžasným hrdinou a známou figurou, neúnavný odvážlivec a kouzelník se slovy. Nacházíme v něm sami sebe. Takhle zněla slova, která v září roku 2021 pronesl na veřejnosti francouzský prezident Emmanuel Macron. Bylo to jen několik málo okamžiků poté, co nás opustil jeden z nejcharismatičtějších světových herců, Jean-Paul Belmondo. A právě na jeho život se společně blíže podíváme v dnešních tajemstvích. Narodil se 9. dubna 1933 v malebném městečku obklopeném nádhernou francouzskou přírodou. Ta definovala jeho dětství stejně silně jako druhá světová válka. Jeho maminka Madeleine Renaud Richard nebo Richardová, byla malířkou. Bebel na ní vzpomínal jako na silnou ženu, jako na amazonskou válečnici, která se nikdy ničeho nezalekla a každý problém, který život přinesl do cesty, dokázala rychle a řádně vyřešit. Jeho tatínkem byl také umělec, svědomitý a skromný sochař Paul. Ten pocházel původně z Alžíru, kde své dětství prožil v těch nejchudších životních podmínkách, takže své děti vždy vedl k pracovitosti a pokoře. Zatímco otec byl tou klidnou silou domácnosti, maminka občas jednala velmi emotivně. Třeba když během druhé světové války dostal její muž mobilizační rozkaz a musel narukovat k armádě, tak neváhala ani chvilku. Zbalila své děti i rodiče, a tisní jezdili po kasárnách, ve kterých otec zrovna sloužil. Naštěstí nakonec jí došlo, že tohle není pro ní ta nejbezpečnější varianta, jak vychovávat své malé potomky a vrátila se s nimi zpátky domů. Ale ani tam si nedala říci a ve sklepě ubytovala židovskou rodinu, která se tam schovávala až do konce války. A těsně před jejím skončením vtrhlo do domu několik vojáků Wehrmachtu. I v takovou chvíli dokázala bebelová maminka udržet chladnou hlavu. Pohostila je a vyprovodila do ticha noci. Ona sama o ničem z toho nikdy nemluvila. Ani po válce. Jean Paul Belmondo zatím nastoupil na základní školu, kde se mu ale moc nedařilo. Od malička byl divoké dítě, které udělalo cokoliv, aby vytrhlo své okolí z letargie, anebo aspoň někoho naštvalo. Maminka z něj byla natolik nešťastná, že se domluvila s místním farářem, že s ním Bebel bude trávit volný čas. A kdo ví, třeba se uklidní. Ale opak byl pravdou. Farář ho ještě s několika dalšími dětmi brával do lesa, kde hledali padlé vojáky a sestřelené parašutisty. Ty nakládali na trakař a vozili ke kostelu, kde jim vykopávali hroby a pohřbívali je. Výsledkem toho byly jen noční můry, a větší touha po dobrodružství. Smutné období druhé světové války nabídlo Belmondovi i něco nového. Touhu svoji smutnou maminku rozesmát a s ní i ostatní sousedy, kteří byli sklíčeni s každou špatnou novinkou z fronty. Začal se svými kamarády hrát divadlo a tomu učarovalo. Mohl konečně zlobit, vyvádět, převlékat se do kostýmu, jak chtěl. A místo trestu mu odměnou byl potlesk publika. Nejraději hrál tři mušketýry, protože si zamiloval jejich statečnost, přátelství a romantické dobrodružství. Jediným problémem bylo, že rád a velmi často na pódiu improvizoval, čímž nejenže strhával veškerou pozornost na sebe, ale ještě mátl ostatní dětské herce. A zároveň to byla doba, kdy začal aktivně testovat hranice svého těla. Jak sám vzpomíná ve svém životopise, nikdy nedokázal rozpoznat hranici mezi něčím, co je bezpečné a co už není. Takže se občas stalo, že na maminku bouchali sousedé, že její syn visí jen na, za nohy, třeba ze zábradlí jejich balkonu, který byl v pátém patře. Ta si ale na chlapcovi eskapády rychle zvykla a většinou ho jen slušně požádala, ať toho nechá, po přestěhování do Paříže začal Belmondo navštěvovat místní školu, ale dlouho v ní nevydržel. Bral jí jako ztrátu času, jako ztrátu života. Vůbec ho nebavili dlouhé hodiny, kdy poslouchal staré profesory, jak mluví o věcech, které ho prostě vůbec nezajímají. Mnohem raději se pral. Se svými spolužáky vymysleli hru na piráty. Ta byla ve výsledku jen pouhou rvačkou, ale s určitými nepříliš dodržovanými pravidly. A právě během téhleté hry mu starší spolužáci zlomili nos, když se snažil bránit jednoho svého mladšího kamaráda. Bebel se téhle vzpomínce vždy smál a litoval toho, že si nepamatuje, jak se jmenoval ten kluk, díky kterému se jeho vizáž stala mnohem zajímavější. Byla to doba, kdy mu k srdci přidostl i sport. Nejdříve fotbal a potom box. Ten chodil trénovat do nechválně známého Avion klubu. Ten se nacházel v oblasti, kde žili většinou přistěhovalci bez práce a lidé na okraji společnosti. A právě to se Belmondovi líbilo. Bylo mu 15 a tohle byl jeho útěk do nového světa, o kterém sice slýchával, ale nikdy ho na vlastní kůži nepoznal. Jeho sportovní kariéra netrvala dlouho. V 16 letech se nakazil tuberkulózou a byla Opravdu jen minimální šance, že by se kdy ke sportování mohl vrátit. A protože byl vždycky mužem činu a nebavilo ho jen tak nečinně odpočívat, rozhodl se, že bude hercem. A to rovnou takovým, o kterého se budou režiséři prát a bude ho milovat celá Francie. Nějaký čas jezdil s poloamatérským divadlem svých přátel po zájezdech, ale to se mu nezamlouvalo. Většinou se hrávalo venku nebo v hospodách nebo tělocvičnách. Diváky navíc hra většinou ani nezajímala a občas se stalo, že některý ze členů ansámblu vynechal třeba celou třetinu hry a začal hrát od poloviny. Většinou si toho diváci ani nevšimli. Belmondovi došlo, že pokud se chce dostat do opravdových kamenných divadel, bude muset absolvovat konzervatoř. Jenže jeho cesta na vrchol nebyla snadná z přijímacích zkoušek na hereckou konzervatoř byl po chvilce svého výstupu vyhozen a bylo mu doporučeno, aby zkusil něco jiného, třeba aby se účastnil některé z výprav na severní pól. A Bebel to nesl velmi těžko. Na zkoušky se několik měsíců pečlivě připravoval a byl přesvědčený, že uspěje. Z jeho trudnomyslnosti mu pomohli rodiče, kteří se ho vzali na kobereček a sdělili mu, že pokud se chce opravdu stát hercem, tak ať se dá dohromady a jde pro to něco udělat. A to se stalo. Přestože ho na konzervatoř ani na podruhé nepřijali, začal navštěvovat herecké kurzy Raymonda Girarda. Ten v mladém Rošťákovi okamžitě rozpoznal velký talent nebo velký komediální potenciál. A byl to vlastně on, kdo ho naučil základům herectví. Teprve v roce 1952 byl na třetí pokus na hereckou konzervatoř přijat. Studia si ale příliš neužil. Stal se takovou místní černou ovcí, o které žádný z profesorů neměl valného mínění. Někteří z nich ho dokonce s chutí ponižovali a vysvětlovali mu, že ve skutečnosti se žádným slavným hercem nestane. Ale Belmondo věděl svoje. Přišel přeci proto, aby vyhrál. A o řečech starých pedagogů si myslel svoje už od základní školy. A navíc celou konzervatoř bral spíše jako papírovou věc, která mu měla otevřít dveře k opravdovému divadlu. Sám ke studiu herectví řekl toto. Profesi herectví se člověk neučí na konzervatoři, ale na ulici. Musíte se umět dívat kolem sebe, to vždycky říkávali staří herci. A myslím si, že je to naprosto přesné. V začátcích jsem se pořád toulal po ulicích. Je šílené, že jsem dokázal obejít Paříž pěšky. A z toho, co jsem viděl kolem sebe, jsem se učil. Když jsem se učil nějakou divadelní roli, chodil jsem v noci po ulicích a přehrával jsem si ji. Toulal jsem se po bulvárech, nábřežích, všude. Vzpomínám si, že v den, když jsem skládal zkoušky na konzervators, jsem šel brzo ráno do lucemburských zahrad. A hlídači na mě zírali, protože jsem si nahlas deklamoval text. A aby mu jeho profesoři ještě před absolutoriem pořádně zatopili, označili jeho hraní v absolventském představení za povrchní. Čímž mu definitivně znemožnili, aby se po škole ucházel o angažmá v jednom z nejrenomovanějších pařížských divadel, Comédie Francaise. Sice to byla jednoznačně podpásovka, ale rozjetého bébela už nebylo možné zastavit. Jeho začátečnické filmové krůčky nestály za řeč. Z úplně prvního snímku, v němž se měl v menší roli objevit pěšky na koni a za vozem, Ho dokonce před uvedením na televizních obrazovkách úplně vystřihli. A Belmondo byl pro mnohé režiséry opravdový ohříšek, se kterým se nevěděli rady. Nezapadal do žádné ze zavedených škatulek a jeho přirozené herectví, okořeněné takovou sebeparodí a frajerstvím, bylo něco nového a neokoukaného. Jediným řešením pro jeho kariéru by v takový okamžik bylo, aby poznal režiséra se stejně novátorským a neotřelým pohledem na svět. A to se taky stalo. Tím režisérem se stal Jean-Luc Godard, osobitý umělec, který se rozhodl, že rozbije s kostnatělou francouzskou kinematografii. Jeho celovečerní debit se jmenoval Ukonce s dechem a stal se startovním milníkem celé francouzské filmové nové vlny. Hlavní roli mladičkého gaunera, který se snaží utéct před spravedlností, aniž by věděl, co se svým životem udělá dál, si zahrál právě Jean-Paul Belmondo. Uvedení snímku v kinech bylo okamžitě velkou událostí, neboť právě takový film mladým divákům chyběl. Nebál se podat myšlenku humornou a akční cestou. A navíc postavy byly napsané a zahrané tak, že se s nimi lidé dokázali stotožnit. A Bebel, ten si hned svojí první hlavní roli splnil jeden ze svých snů. Stal se oblíbeným a zároveň režiséry vyhledávaným hercem. A sám vzpomínal vždy na tuhle dobu jako na šíleně divokou. Dostával jednu nabídku za druhou a vůbec ho nenapadlo, že by nějakou mohl odmítnout. Prostě hrál úplně ve všem. Měl totiž strach, že úspěch nemusí trvat věčně. Objevil se i v několika čistě vážných psychologických dramatech, kde přesvědčil veřejnost, že dokáže být charakterním hercem. A za pozornost určitě stojí snímky jako statek anebo práskač. V roce 1962 se objevil v hlavní roli historického dobrodružného snímku Kartuš režiséra Filipa de Broky. Byl to jeden z mála pokusů, kdy se filmaři snažili nastrčit neovladatelného Belmonda do snímku z minulosti a navázat tak na svoje starší romantické filmy, které byly ve Francii vždy oblíbené. Přestože snímek byl u diváků úspěšný, Bebelova vizáž a herectví se hodilo spíše do modernějších filmů. A nakonec se etabloval hlavně v akčních komediích, kde sršil humorem a odmítal kaskadéry jeho snímky jako muž z Ria, bláznivý Petříček, anebo muž z Hongkongu, trhali v pokladnách kin vždycky rekordy. A kolikrát bylo těžké se na ně dostat. A my si jeho energické herectví společně připomeneme krátkou ukázkou ze slavného snímku muž z Akapulka, který byl francouzskou odpovědí na americké špionážní film. A byla to jen otázka času kdy se Belmondo na stříbrném plátně setká se svým největším hereckým konkurentem, Alanem Delonem. Stalo se tak roku 1970 v geniální gangsterce, jestli jste ji viděli, Borzalino se jmenuje. Celé natáčení a uvedení snímku v kinech se neslo v náladě řevnivosti obou hlavních hvězd. Během natáčení museli filmaři hlídat, aby každý z nich měl na plátně stejný prostor a totožný počet detailních záběrů na obličej. A na slavnostní premiéru pak Bébel vůbec nedorazil, protože byl uražený, že jeho konkurent má na plagátu k tomu filmu svoje jméno dvakrát a on jenom jednou. Byl totiž vedle herce ještě jedním z producentů filmu. A vlastně si ho celý tak trochu vymyslel. 70. léta byla pro Belmonda obdobím, kdy dozrával a začal se odklonovat ve svých filmech od komediálních rolí k těm vážnějším. Většinou šlo o kriminální snímky. Třeba Strach nad městem, Lovec hlav, anebo Profesionál. Zatímco kritici byli z jeho výkonu nadšeni, divákům trochu chyběl jeho rošťácky rozesmátý obličej. A protože to věděl, občas si k nějaké té komedii odskočil. Není mezi námi asi nikdo, kdo by neznal některou z jeho hlášek z legendární komedie Policajt nebo Rošťák nebo Zvíře a nebo Veselé velikonoce. Zlomovým snímkem v kariéře, v tom špatném slova smyslu, se stala kriminálka Samotář. Svoji premiéru měla v roce 1987 a u diváků naprosto propadla. To Bébel snášel velmi těžce, zvláště když si uvědomil, že jeho herecká éra pomalu končí, že se sám stal pro nastupující generaci tím dinosaurem, za které on sám považoval ve svých začátcích své starší kolegy. Své filmové herectví omezil a začal se více věnovat divadlu. V roce 2001 si vyrazil na dovolenou na Korziku, aby nabral nové síly na další práci dostal ale těžkou cévní mozkovou příhodu, neboli mrtvici. Okamžitě byl převezen do jedné z pařížských nemocnic, kde mu lékaři zachránili život. Ale čekala ho dlouhá cesta. Rekonvalescence samozřejmě. Snažil se rozpohybovat ochrnulé části svého těla. Belmondo byl díky svému šarmu neuvěřitelným svůdníkem, který se schutí otočil za každou sukní v uvozovkách svůj podíl na tom měl jeden z profesorů konzervatoře, který mu vpálil jako studentovi do obličeje, že nikdy nebude úspěšný a že nikdy nebude na stříbrném plátně líbat žádnou ze známých hereček. A právě to se Bebelovi povedlo. Jen jedna jediná mu utekla. Jmenovala se Bridget Bardotová. A on na ní vzpomínal snad v každém rozhovoru, který se stočil na jeho lásky a herecké komedie. S úsměvem na tváři přiznal, že ji sice nelíbal, ale aspoň ji mohl sahat v jedné ze společných scén na prsa. Za svůj život byl ženatý pouze dvakrát. Nejdříve si v roce 1953 vzal Elody Konstantinovou. S níž měl dceru Patrici a syna Póla jejich manželství ale trvalo jen dva roky. Navíc po letech mělo ještě hořkou dohru. V roce 1994 Patricie uhořela během požáru jejího pařížského bytu. Pro Belmonda to byl okamžik, kdy se mu na dlouhá léta zhroutil svět. O celém neštěstí se zmínil v rozhovorech pouze jednou jedinkrát. A to takhle. Když člověk přežije své dítě, je to ta nejstrašnější věc, která se může stát. Kdo to poznal na vlastní kůži, dobře ví, o čem mluvím. Na svoji druhou svatbu čekala až do roku 2002, kdy pojal za ženu Natáli Tardivelovou, s níž měl dceru Stelu. Ale ani tohle manželství nebylo předurčené k úspěchu a bylo ukončeno v roce 2008. Zatímco vztahy se ženami mu dlouhodobě příliš nevycházely, našel si jinou lásku svého života. Tou se stali malí chlupatí yorkshireští teriéři, který ho po většinu jeho života oddaně doprovázeli na většině veřejných akcí. Dokonce se nebál a využíval je k seznamování s dalšími slečnami, na které narazil venku při venčení psů. Jeho herecká hvězda naplno zářila nejen ve Francii, ale dalo by se říci, že po celém světě. Nejeden jeho film inspiroval zahraniční filmaře k remakeu. Proto můžete na televizních obrazovkách narazit třeba na americkou verzi Bezva Finty, kde si Bébelovu roli vyzkoušel neméně slavný Bill Murray. Málo kdo ví, že další jeho úspěšný snímek Muž z Ria byl oblíbeným filmem samotného Stevena Spielberga. Ten se jim dokonce nechal inspirovat při natáčení svého vlastního hitu Dobyvatelé ztracené archy. V posledních letech svého života se Jean-Paul Belmondo stáhl do ústraní. Bylo znát, že má života filmové hvězdy už plné zuby. A navíc se sem tam objevila nějaká z jeho starých lásek a snažila se z něj vytáhnout peníze. Dokud to ještě bylo možné. Navíc byl smutný z toho, jak jsou jeho poslední snímky diváky rozpačitě přijímány. Občas novináři ještě promluvil o smrti, které se nebál. Prožil nádherný a naplněný život, který mu Plno jeho kolegů mohlo závidět. Jean-Paul Belmondo nás navždy opustil 6. září 2021. Zemřel v poklidném prostředí svého bytu ve věku 88 let.